Policisté v kraji Vysočina od začátku roku do konce října vyšetřovali celkem 3433 dopravních nehod. Ve srovnání se stejným obdobím roku 2015 se jejich počet o 1% zvýšil. Za to obětí naštěstí ubylo. Nehody si za prvních 10 měsíců roku vyžádali 18 životů. Loni jich bylo o 13 více. Netradiční průběh mělo tento týden zasedání zastupitelstva. V Jihlavě na programu bylo odvolání náměstku primátora a několika radních, ale neplánovaně se na zastupitelstvu zpívalo. Rozhodl se k tomu zastupitel Matěj Kolář během diskuze o personálních otázkách vedení radnice. Děkuji. Je to patrně historicky poprvé, kdy jsme měli zastupitelstvo s kulturním vystoupením. Domov pro seniory v Náměšti nad Oslavou je jedním z pěti nejlépe hodnocených sociálních zařízení v České republice. V roce 2013 získal certifikát značky kvality, ale to s koncem října jej znovu obhájil. Hodnocení jednotlivých sociálních zařízení provádí speciální tým vyslaný asociací poskytovatelů sociálních služeb. Ten pak práci domova posuzuje z úhlu pohledu samotného seniora. Nedonošených miminek navzdory rostoucí úrovni medicínské péče přibývá. Může za to odkládání mateřství na vyšší věk. V Havlíčkobrodské porodnici například letos zaznamenali nejnižší porodní váhu novorozence 1400 gramů. Právě Brodská nemocnice každoročně ve spolupráci s oblastní charitou pořádá bohoslužbu za děti do dlaně. V kapličce ke cti Panny Marie u Antonínova dolu se tentokrát uskuteční 17. listopadu od 14:30 odpoledne. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.